Takže lidi tady koukají a já svítám u jednoho videa, který jsem natáčel s dětma v rámci workshopu na Craftcampu. Bylo to kvůli tomu, že mě děti poprosili, abych s nimi natočil Chubby Bunny a jelikož přes den moc nebylo času kvůli aktivitám venku, uvnitř a tak, tak jsem se rozhodl to zakomponovat na začátek mého workshopu, během 5 minut to bylo hotový. A můžete se podívat, jak to dopadlo. Upozorňuji, že video jsem natáčel já, ale jeden z fanoušků, takže omluvte horší kvalitu. Ale myslím si, že to je i tak v pohodě. Takže jo, užijte si to a mějte se a oznamuji, že budu natáčet dál a aktivně a pokusím se každý video denně, teda jedno video denně aspoň. Takže jo, zatím. Ticho! Čapy bany. Dobrý paní, já jsem moc velký. Oni často na boku tady. Čavy balon. Čavy balon. Čavy balon. Čavy balon. Čavy balon. Kolik jich máte už? Pátý. Počítá to někdo? To je super. Pořádně to řekni. Takže Itálie končí. Rajče pokračuje. Kok je úplně v cajku. Zbývají jenom dva. Kogi pořád v cajku. Kolik má už? 10. 10. Prvá ti boga.